Milí přátelé, vítejte v našem vztahovém ministeriálu Typy a triky. Párovou terapeutku Lenku Matoušovou již všichni znáte. Lenko, vítej. Díky Petře, moc vás vítáme všechny. No a my se dneska pustíme do 8. dílu, Lenko. A to už je taková předzvěst toho, že jdeme pomalu do finále. Takže já jsem si na tebe do 8. dílu připravil také speciální dotaz. Ku podivu nám stále častěji píší muži, takže i dnes nám napsal muž a napsal nám Adam. A napsal nám: mám na vás jeden dotaz. Moje žena Dita neustále fňuká. Slyším jenom samé: ach jo, uf, och, ach. Stále si na něco stěžuje, hlavně tedy na mě. Má představu, že kdybych se já změnil, bylo by jí lépe na světě. Už mě to nebaví. Když jste tak chytří a na všechno máte radu, tak jsem zvědav, co mi poradíte. Nazdar, Adam. No, Lenko, tak to vidíš. Jako Adam bude takový specifický týpek, ale se svojí ženou, Ditou, ufňukanou, si poradit nedovede. Tak co bychom mu poradili? Petře, já tam slyším nádherný otravnici to slovce. To je prostě... Jo, ty myslíš to ach jo, uf, och, ach. Jo, jo, jo. To, tyhle ty otravnici to slovce máme v těch stazích všichni. A je pravda, že je to fakt velmi otravný. Otravný. No a tak co bychom teda Adamovi jako poradili, co teďka by Adam mohl udělat? No, Petře, já myslím, že Adam by udělal nejlépe, kdyby přiměl svoji ženu, aby si poslechla naši dnešní radu. A naše dnešní rada zní, že za naši životní spokojenost není odpovědný náš partner, ale jsme za ní zodpovědní my sami. No, tak to se jako hezky řekne, Lenko, ale jak to ten Adam má udělat, aby toto přijala, tuto radu i jeho žena? Protože jak víme, druhé nezměníme. Druhé nezměníme a Adam má takové tři možnosti z mýho pohledu. Buď to může nějakým způsobem pustit naše video. Složeně. A může doufat, že jí třeba něco dojde. Dobrá, Adame, jedna možnost. Druhá možnost, Adame, je, že byste svoji ženu prostě vyměnil za někoho příjemného, veselého a prostě vyřešil to tímto způsobem. Tak to je takové odvážnější řešení. A třetí možnost je, že ji prostě necháte fňukat, protože někteří lidé to mají jako svůj životní náplň. Prostě si chtějí profňukat život. No jo, Lenko, ale jako dobře, tak jeho žena Dita bude po odpolednech a večerech fňukat. A co tam bude dělat ten Adam? Adam by si mohl najít nějaký koníček. Prostě já si myslím, něco takového klidnějšího, třeba jako rybaření. Jo, ideálně. A nebo možná, kdyby Adam byl sportovec, tak by mohl dělat nějaký vodní sport? To je úžasný nápad. No Adame, no tak já myslím, že jsme to do vás celkem vymysleli. Jako jo, podívejte, voda sklidňuje. Tak si do toho puste. Já myslím, že si Adam poradí. Tak přátelé, my přejeme nejenom Adamovi, ale nám všem, aby jsme si s těmi otravnými citoslovci poradili a budeme se na vás těšit v již 9. dílu. Mějte se moc hezky. Mějte se krásně, zkuste nefňukat. Hezký den.